Doufám, že jste dneska sportovně naladěný, protože se jde líst. Tak co? Co? Blbej klíč? Nejde vůbec. A jak kdyby tam byla něco zase? Tam je snad zlomený klíč. Hej, v pohodě? Počkej, já to zamykám. Co s kým máš? Dělal jsem takový experiment, protože mi byly ty lazečky malý. Jsem si do toho dal led. A ono mě to mělo zvětšit. Nevím, cítím se jako, že rozhodně jsou pohodlnější. Takový rozjetější, líp se do toho nalejzá. Docela to pomohlo. Tak jdem líst. Tak jo, dnešní cíl můj je tahle ta černá. Vede tudy. A tady je to. Sakra! Píče! Hele, kdo se blíží k cíli? Yes! No, tamhle je moje cesta. Zelená, zelená. Konec je koravský těžký. Taky se mi ho nikdy nepodařilo dojít do konce. Dneska se o to pokusíme. Dáme do toho srdíčko. A všechno do toho půjde, takže se nám to snad konečně dneska podaří. Kluci sice na mistrovství světa vypadli, ale já doufám, že nevypadne. Při posledním kroku. Ja. Znavený ruce. Kačka freestyle. Top. Dělá to. Ty
magic. Když člověk je tam úplně takhle, prostě nejde. Budeš dělat? To se víc tam? Zase zpět. Pak jdou. Pak domů. Hlavně teda do sprchy. No, tak já. Fuj. No, už se nechce. Jak seš na tom? Celá v pohodě ještě. Mě z toho bolej ruce, jak držím ten mobil. Dobře, tak teď začíná struggle. A dobrý, to počítáme. Sakra, on to drop. Jako já. Jo, víš, že když lezeš vejš, tak tam máš lepší chyty. Jo, no. Tamhle, než tady. To je takovej challenge. Můžu se jenom po tady té ploše. Nesmím se jít za tuhletu hranu, takže všechny tyhle ty chyty člověk nemůže. A může se chytnout tyhle ty hrany. No, že je to těžký. Tady jste chytě na tý hraně můžu, nebo ne, jenom hranu. Pěkně, ne? Dobrý? Blbá no. Podkovala. Svině jedna. Zocraná. Dobrý. Jsem málo flexibilní. Kdybych tam dal tu nohu, tak už to dám. Zkus si dát tu nohu na ten velký. Nějaký velký, na ten bejš, jo. Dobrý nápad. Že jo? Skoč. Padí! No, dobrý, můžeš. Musíme porodit nějakou tu sílu.
jaká je? No dobrá. Kokos. Kokosová. Co máš dobrý. Ty? To je marakuja nebo tropický ovoce asi? Asi. A hodně dobrý. Tak se měj. Dobř. Wow.